Příběhy z jeskyň. Playa, poslední naděje Overworldu, který vytvořil Technex. Osamělý bojovník. Měsíc zářil přes pláně a zářil jako drahokam. Všude kolem bylo ticho. Příliš velké ticho pro svět s přátelskými vesničany a zvěří. Tráva byla povedlá a stromy byly ohlé. Vzduch byl cítit popelem. Playa zavřel pevněji svůj meč, enchantovaný, který zářil jako blesk. Jeho zbroj, která dříve zářila, byla poškozená. Byla to jako vzpomínka, na kterou by nejraději zapomněl, a tak se vydal dál. Už se nemohl vrátit. Všude okolo se šířily zvěsti o temném lese, který přetvářel moby v noční můru. Vesničané ve strachu šeptali už jediné jméno. Plenitel. Monstrum, které není z tohohle světa, ale přivedeno temným rituálem. Playa byl poslední, kdo ho mohl zastavit. Aspoň to doufal. Vyraz do tmy. Pronásledovalo krápníky obsidianu, které byly zaražené v zemi. Vedli ke zničeným horám. Klidný vítr prosvištěl, ne jako normální. Jako by to měl nést hlas. My se díváme. Neohledl se zpět. Už byla jen cesta kupředu.